Yeah. Thank you.
Tak Táro, gratuluju dneska tvůj gól, aspoň máme první bod, jak jsi viděl zápas? Tak zápas... Tvůj, my. Tak podle mě jsme nehráli vůbec špatně, oproti minulým zápasům jsme bránili o dost líp a škoda, že nepadl na konci ten gól. No. Popiš tu svoji gólovou situaci. Tak viděl jsem místo mezi pravým bekem a stoperem a Mára Lebduška by tam dal krásný balon za obranu a už jsem dal jenom krásný gól mezi nohy. Děkuju a gratuluju. Kapitáne, co? Bodík? Aspoň spokojenost už? Jo, tyhle, odevřený, odmakaný, takhle se dělají body. Takhle se dělají, makali všichni. Že se to k nám mohlo na konci trošičku to, no, štěstí přiklonit, ale asi remízový zápas. Asi remízový zápas. Jasný, jasný. Jak to, ty jsi myslím nahrával na gól? Jo, to tam to bylo dobrý ještě. Potom jednu jsme tam měli takovou podobnou akci na Dominika Mužátka, to taky byla škoda, to přehodil golmana, akorát netrefil bránu, ale pochvala dneska celého týmu. Takhle jsme to odmakali, takhle kdyby jsme hráli v úvah, tak si myslím, že bychom taky získali minimálně bod. Děkuju, ať se daří. Dneska aspoň jsme to konečně prolomili několik špatných sérií, takže si vezeme bod zvenku, gratuluju, popiš nám dnešní zápas. Já bych ze začátku chtěl hlavně kluky pochválit za od začátku nebo od přípravy na zápas jsme si říkali, že to nebude lehký utkání a viděli jsme, že Ruštěnice jsou kvalitní soupeř, hlavně mají tady takovej ten věk střední a mají to podpořený těma zkušenýma hráčema, ale chtěl bych hlavně pochválit fakt dneska celý tým, jak střídající, tak základní sestavu, protože od nich to byl bojovný a kvalitní výkon. Jsem rád, že Tara Fischer se konečně po dlouhý době prosadil a dal krásného góla, kdy se vlastně po centru Máry Lebušky osamostatnil na velkém vápně a zakončil golmanovi. Housle mu dal vlastně prakticky. Takže tak. Co nás čeká příští týden? Příští týden nás čeká doma domácí utkání s Poděbradama. Já se ještě vrátím k zápasu, protože jsi vzpomněl, jak ti bylo v 46. minutě, kdy soupeř, nevím, jestli to byl rok nebo trestňák, ale opět to velmi smrdilo, myslím, že to byl rok, ale opět to smrdilo naším trauma. Naším... Jo, to zahrávali hosté ve 45. minutě nebo už ve 46. minutě nastavení, tak zahrávali rohovej kop. No. Vzpomněl jsem si na minulý dvě utkání a to zatrnulo mi, ale dneska vlastně kluci všechny standardky odehráli zodpovědně. I to jsme si na začátku nebo před začátkem utkání říkali, takže dneska jsem spokojený s výkonem hráčů. Děkuju moc a doma už konečně tři body. Taky děkuju.